masakr na akciových trzích, ten propad, kterýho jsme teď svědky, se dal předvídat. Já jsem tu vlastně včera zveřejňoval krátký video, na základě vlastně, kterého jsem tuhle tu předpověď udělal 3. ledna, to znamená někdy ve chvíli, kdy ten rok začínal, byli jsme někde tady. No, tady vidíme v rychlosti, že máme nějaký cykly, které nám ukážou, že někde tady by mohl být top, jo, a měli bychom jít dolů. No, pak možná přijde korekce nahoru a ještě bychom možná mohli mít jeden propad. No, k tomu jsem tam použil nějaký ten dlouhodobý cyklus. Říkal jsem, že pokud vlastně ty cykly ukazují všechny směrem dolů, tak se dá předpokládat, nebo je velká pravděpodobnost, že půjdeme dolů. Ale nechci to celý tady opakovat v tuhletu chvíli. Spíš se chci podívat na nějaký praktický použití té věci. No, pojďme sem, tady jsme vlastně na začátku roku, od 31.12. prosinec, Silvestr, a vidíme tady vlastně dvě čáry pod tím cenovým grafem. Ta první čára ukazuje to, co dělají commercials. No, commercials v tuhletu chvíli se stali extrémními prodejci. Na Silvestra byli extrémními prodejci a dole hodnotový indikátor zároveň ukazoval, že ten Nasdaq je drahý. Tohle všechno bylo na Silvestra. Když se podíváme do minulosti, je to věc, kterou se snažím sledovat vždycky, no, tak nám zřejmě, tady nám třeba Commercials byli extrémními kupci, byli jsme levní, trh šel nahoru. No, tady Commercials byli extrémními kupci, ne, jako ten hodnotový indikátor tam až úplně nebyl, šli jsme nahoru. No, tady byli Commercials s extrémními kupci, souhlasil nám s tím i ten hodnotový indikátor, šli jsme nahoru, tady taky vlastně to souhlasí, šli jsme pár dní nahoru, ten swing se tam dal udělat. No, tady jsme byli extrémními kupci, chviličku potom se nám dostali i ten hodnotový indikátor dolů a zase tady jsme měli nějaký pattern, tak jsme to mohli zobchodovat nahoru. Takže z mýho pohledu je důležité jako se dívat na tenhle ten jakoby commercials indikátor, který vlastně je dostupný pro lidi v kompletním kurzu a který velice často používáme. No a sledovat na této bázi, co tahle ta velká skupina obchodníků dělá. A zároveň k tomu si dát do protikladu ten hodnotový indikátor. Když nám ukazuje ten hodnotový indikátor, že komodita drahá, tak se snažit prodávat. Když nám ukazuje, že komodita levná, tak se snažit nakupovat. Jsou tam samozřejmě výjimky, pokud takhle trendujeme nahoru, prostě ten trh je v silném uptrendu, tak tady prostě nebudu spekulovat na pokles. No, tady ten tlak, prodejní tlak commercials a ten rovnocenný trh to na několik dní zastavili a ten trh šel dál, takže musím zvážit, v jaké jsem asi situaci, no, co se vlastně na tom trhu děje, jestli obchodu nějakou range, no, nebo jestli jsem v trendu. No, tady jsem byl třeba v nějaké range, commercials byly extrémní prodejci, byli jsme drahí a ten trh šel dolů. No, tady v tuhle tu chvíli by mě to asi moc nezajímalo, že jsou commercials extrémní prodejci, protože ten trh poměrně rychle trenduje a tady to je extrém. No, tady je prostě vidět, že v tuhle tu chvíli mě shorty nebudou vůbec zajímat. To, co by mě zajímalo, by bylo, kdyby commercials tady někde byli kupci. Jo. Kdyby se mě ten indikátor tady otočil a dostal se sem. No, v takovémhle trendu, tak to mě zajímat určitě bude. My tady vlastně v této situaci, o které mluvíme na konci roku, už jsme byli v nějaké range, už jako tam ten trend nebyl, takže má smysl hledat tady jak nákupní body, které byly tady, tak třeba prodejní body. No, a tady se nám to sešlo, říkám, je to 31. prosince. No, takže tady by člověk hledal začal hledat nějaký prodejní signály. Já to teď vrátím, posunu ten graf do dneška. No, prosinec máme 25. ledna. No, tady vidíme, co se stalo. No, my jsme byli někde tady toho 31. prosince. A commercials byly extrémní prodejci, ten trh byl drahý a my jsme hledali short signál, hledali jsme tam nějaký vstup do toho shortu, který přišel tady vlastně v tomhletom dni, 4. ledna, den potom, co jsem uřejmil tu predikci, že bychom možná mohli jít dolů, tak tady někde byl vstup do toho shortu, pokud to by to někdo držel ještě teďko, tak si myslím, že je z něj milionář. A to je vlastně ta věc, kterou jako já jsem se snažil sledovat i na základě té predikce, kterou jsem udělal vlastně tady přesto.
tak jsem se snažil hledat vstupy do shortu na základě commercials, na základě toho, v jakém stavu je trh, že nejsme v prudkém uptrendu, obchodujeme range, takže je to docela možný. Tady jsme byli dokonce u nějaký support resistance, odrazili jsme se dolů a v tu chvíli, vlastně, když jsem to začal hledat, tak ten Nasdaq byl drahej. No, to je taková úvaha, která tam na tom byla. No, to samé vlastně se můžeme podívat na akcie Tesly. No, tady na té Tesle jsme 3. ledna, jsme vyskočili prudce nahoru. Commercials byli extrémní prodejci, ta Tesla začala být drahá. No, samozřejmě tady, pokud jsme byli v tom uptrendu, no, ten klouzák, který mi ukazoval čistý uptrend, když už je to jako okometricky, no, tak samozřejmě můžu obchodovat tady, Commercials jsou extrémní kupci, jsme v uptrendu a ta Tesla je levná. To samý můžu udělat tady, jsme v uptrendu, Commercials jsou extrémní kupci. Ta Tesla je levná, takže můžu zase nakoupit tady, zase se svést na tomhletom. Tady by mě to úplně nevyšlo, kdybychom se podívali do minulosti, tak ono to zase vyjde někde tady. No, komerčně jsou extrémní kupci a můžeme to tady zkusit. Ta situace vlastně do toho 3. ledna byla takováhle, že komerčně začaly být extrémní prodejci. Už tady nemáme určitě uptrend, možná, že spíš už tady máme downtrend nebo nějakou range, takže situaci, ve které si můžu dovolit jako obchodovat tu spekulaci na pokles, ten swingový pokles. A podíváme se zase, jak to dopadlo dál. Já to posunu tady v čase do dneška. No a vidíme 24.1. a vidíme, že tady vlastně tohleto samo o sobě mohl být nějaký pattern na pokles. Tady by překvapivě spuštěný nebyl, ale ten pokles by byl spuštěný tady. Tady máme první pattern na cenovém grafu, kdy to můžu obchodovat směrem dolů. Po té, co Commercials byly extrémní prodejci, ta komodita byla levná. Je už jako v celku jedno, jestli tady to tak je nebo není. Jo, ta prodejci a komunita byla drahá. Jo. Tady už je to v celku jedno, tady jsem prostě jenom vytvořil pattern v tom trendu a já ho můžu zobchodovat. No, i když bych se podíval třeba na Microsoft, jo, tak zase když začátek toho roku tady, jo, my jsme věděli, že někde na začátku, nebo věděli, jako ta cyklická analýza nám ukázala, že bychom mohli jako to obchodovat dolů, jo, s nějakou solidní pravděpodobností. No a tady vlastně Commercials byli extrémní prodejci, ten Microsoft byl drahej a byli jsme akorát tady na vrcholu toho ledovce. No, pokud jsme byli tady někde v tom uptrendu, který tady předtím byl na tom mrkvošrotu, no, tak tady vlastně Commercials byli extrémní kupci, no, akcie byly levný, mohli jsme jít nahoru. No, to samý tady by to vyšlo pěkně, ten swing. No, určitě by se tady prostě našly věci, které by fungovaly velice dobře. Jak už jsem říkal, v nějakých dřívějších obchodech, ne vždycky při tom setupu nás tam pustí ty paterny cenového grafu. Jo. S tím je třeba mít nějakou trpělivost a jako popřemýšlet nad tím. No, ale většina těch obchodů je poměrně silně zisková a s nějakou tou predikcí se dá docela dobře počítat a vydělávat peníze. No, takže zase to, čeho jsem si tady všímal, je činnost commercials, prodávali, komodita ne, ale akcie byla drahá, Microsoft. No, takže tady nějaký pattern, tady byl pattern, tady máme vlastně outside day. No a s obchodování dolů toho Microsoftu, jako Microsoftu se dali vydělat solidní peníze. Pojďme se mrknout na Bitcoin. Tady to bude trošičku jako složitější. Já si tady přehodím s dovolením Bitcoin. Tohle chci zavřít. Bitcoin. A chvilku počkáme, než se nám to načte. Já v podstatě nepotřebuju ten fast annual. Tady mám klasický annual cycle, který vidíme, že fungoval jako v minulosti docela jako dobře. O, tady možná nějaká nákupní příležitost, tady ukazuje taky možná nakoupit. O, tady ukazuje nakoupit. Ten Bitcoin byl v uptrendu, takže víc jako signifikantní jsou ty nákupní indikace tady.
Tady by se nám to moc nepovedlo, skvěle by nám tady vyšel prodejní, i tady by nám vyšel ten vrchol velice dobře. Tady by nám vyšel vrchol velmi dobře, tady zase nákup. Tady nákup. Ten annual cycle nám vlastně ukazoval tady někde na začátku listopadu, že by mohl být nějaký vrchol na tom Bitcoinu a pokračovat směrem dolů. A když se podívám tady vlastně na ten Bitcoin na začátku listopadu, 9. 10. listopadu Commercials Extreme prodejci a ten Bitcoin jako takový byl drahej. Tady máme přímo pattern do vstupu tady. Prodej Bitcoinu na low, to znamená 67 075 dolarů. Teď jsme na nějakých 36 000 dolarů, 37, ať si fandím. A každý si to může spočíst, jako co vlastně tohle to jsou za peníze. A dal nám to vlastně tenhle ten swing, který tady nám ukazoval krásný nákup. Commercials byli extrémní kupci, Bitcoin byl levnej. Tady, Commercials extrémní kupci, Bitcoin byl levnej. Vždycky musím hledat tu opozici. Tady Commercials byli extrémní kupci, Bitcoin byl levnej. Zase jsme se ještě jako v tom swingu jsme se mohli svést nahoru. Tady jo, ale už jsme asi v tom downtrendu, už jako tady není asi ten absolutní uptrend, ale samozřejmě se to dalo zkusit, ale jak se ten trend rozjede, tak zpravidla tohle to jenom to zastaví, že nějakou dobu jdeme do strany a spíš hledáme prodejní indikaci. A my jsme tu prodejní indikaci vlastně měli tady na základě toho ročního cyklu, jo, někdy na začátek listopadu, že by měl být vrchol toho cyklu a poklesnout, což jak vidíte, tak se stalo. A signalizovali nám to tady ty commercials, takže to je způsob vlastně, jakým způsobem se to dá obchodovat, ty swingy poměrně velice dobře, i bez těch predikcí, které jsou tady, které jsem tady ukazoval, spolehnout se na commercials, na trend, a na ten hodnotový indikátor. To jsou vlastně věci z toho komoditního kurzu, tady to se učíme vlastně ve swingovém kurzu. A zase je to obchodování s momentem. Ta Tesla tady na tom začátku roku úplně ještě. My jsme vlastně říkali tady, že ta Tesla vlastně 3. ledna nám ukázali commercials s externími prodejci a ta Tesla jako taková byla drahá. Tady 3. ledna. Tohle je ten náš pattern. Ještě bychom asi ten obchod neudělali, protože to momentum nám ukazuje spíš nahoru. Tady bylo trošičku jako zpoždění, nicméně tady se nám momentum otočilo evidentně dolů na obě strany. Tady se nám vytvořil pattern na cenovém grafu a zároveň nám ho potvrdil tady percentár. Takže s tím know-how z toho swingového kurzu vlastně bychom do toho shortu vstoupili 13. 12. se nám vytvořil pattern a 13. bychom vlastně tu Teslu shortovali tady odsuď. A funguje to taky velice dobře, když vidím tady jako ten swing, jak jde dolů. Tady vidím na tom percentáři, ten trh je překoupený, tak si počkám na pattern a jdu. Počkám si na pattern tady a to jsem ale chtěl chytit. Počkám si tady na pattern, který tady je a jdu dolů. Tady si počkám na pattern, vytvořil se, jdu dolů. Takže to je asi to swingové obchodování, s tím vlastně jsem tam ty věci byl dokázal zpredikovat dopředu a použít to know-how jak z toho kompletního komoditního kurzu, tak tady jako vidíme, že i to know-how z toho swingového kurzu na tomhle tom funguje výborně a ty poklesy, které tady jsou, ty propady na těch akcích se prostě dali zobchodovat, dali se předvídat a dali se na nich vydělat peníze. Takže děkuji za pozornost a mějte se.